mám hlad. Za chvíli jsme doma, to snad vydržíš, ne? Naval tu houšku, mám hlad. Ani koše tu nemáš někdy. To je kvůli bezpečnosti. Aby na nich neházeli bomby. Teroristi, víš? Největší terorista jsi ty. Co mi čumíš do huby, vole? Co je ty čura nedáne? Hni sebu, chrápeš nebo co? Se mi zdá, že ji někam házím. To je mnohem horší, než kdybych to opravdu udělal. Mám strach. Z čeho? Z invalidní ženy? Ne, sám ze sebe. Z toho, čeho jsem schopen. Jednou se mi dokonce zdálo, že ji házím do macochy. Tedy strávit zbytek života v kriminále jako vrah, o to opravdu nestojím. Cítíte k ní nenávist? Ne. Nenávist to není. Co tedy? Závislost? Možná vám budu připadat jako pomatenec, ale... Ztratili jste kontrolu nad tím, co se vám přihodilo. Jste v zajetí emocí a představ. A ta vaše sestra... Prosím vás, jaká sestra? Já jsem jedináček od jak živa. A najednou bác, nějaká mrcha se začne vydávat za vaši ségru, dokonce má na to papíry. Pokud je to úředně potvrzeno, tak na tom asi něco bude, ne? Rodinu ani příbuzné si hold nevybíráme. No právě. Vlastně je to komedie. A dost smutná. Koukáte, co? Dobrý. Vás to asi hodně baví. Co bylo v tom telegramu? Cože? Co bylo v tom telegramu? A v jakým telegramu? Říkala jsi, že mi přišel nějaký telegram. No, je v předsíni, pod zrcadlem. Prosím tě, přines mi ho. Nebo mi to zaschne. Barčo, přines ten telegram. Ježiši Kriste, co se to tam zase děje?
Jen se srovnej, tatínku. Olky, če je tady? Če je zase? Co děláte? No, tady se nedá žít, mi furt něco berou. A co jsi vzala? Čí to je? To je... Jsme si jen zkouštěli svetr, no. Taky to vrátí to. Dělej, si to sežem. No, nebo že vy jste jak malý, holky. To tady nemůže být ani chvilka klidu. Tady máš ten telegram. Co ti rozbal teda? Ty jsi měl otce? No to je otázka. Každý snad měl otce, ne? Co tam je? Že zemřel. Můj otec? Vždyť jsem žádnýho neměl. No vidíš, a přesto zemřel. Takže to byl jako náš děda? No, ne jako, prostě byl to váš děda. Od svých 6 let jsem ho neviděl. Takže si na něj skoro ani nepamatuju. Proč se vaši rozvedli? To už je dávno. Moje máma, teda vaše babička, říkala, že se hrali kvůli každý blbost. No, všichni rodiče nejsou jako my. Viděli jste třeba, že bychom na sebe s tátou někdy křičeli nebo si nadávali? Co? To je absurdní. Od svých 6 let jsem ho neviděl a teď, abych mu zařizoval pohřeb. No počkej, tati, ty mu nechci zaplatit ani pohřeb, jo? Ale o to nejde. Já si na ně skoro ani nepamatuju. Možná to tak bylo lepší. Petr Machač má fotra takovýho debila, jo? Že sám někdy říká, že by bylo docela fajn, jako kdyby chcípl. Nebuď sprostá, nejsi Machač. Tak sorry, no, já jsem jenom citovala. Zrovna nedávno ukazovali, co dělají s lidma, o který nikdo nemá zájem. Prostě je normálně spálej a ten jejich popel pak vysypou za plot krematoria. Proč mi to říkám zrovna teď? No, že je to hrozný. Tak pojď. Tak třeba z toho nakonec ještě něco bude. A co jako? Tak seš jedinej syn, dědic. Prosím tě. Co když měl dluhy? Máma do dneška vzpomíná, jak všecko probendil s ženskýma. Všude si půjčoval. Ještě, že nejseš po něm. Tak, prosím, zkontrolujte si to. Tak, tady podpis, že jste všechno přebral. Tady? Tady dole. Děkuju. Prosím. Tady vám pomůžu. Milý pane, to byste nevěřili, jak lidi vyvádějí, když něco chybí. A prakticky? Co bude dál? Dál už je to věc pohřební služby. Tak děkuji. Na shledanou. Zbohem. Pane. Zbohem. Na shledanou. Noč vlastně umřel? Na infarkt. A taky měl rakovinu slinivky. To je celý on, Karlíček. Vždycky něco extra. Ty brečíš, mami? Nic si ho nesnášela. Nebyl tak špatný.
To se ti povedlo. Něco ti ukážu. Tady jste spolu. Když jsi se narodil, týden byl nezvěstný. Oslavoval to pořád. Až do tvého křtu. Já jsem pokřtěnej? No samozřejmě. Co já jsem tehda na něm viděla, vypadá docela obyčejně. No ty bys mě dojala, to jsem přece já po maturitě. Jako bys mu z oka vypadl. Tady. Tady jsem si zapisovala, kolik vydělává, aby nás nešidil na alimentech. A tady jsou všecky ženské, se kterýma žil mrchy. Ty jsi ho špehovala? Jenom do 85. a pak mě to přestalo bavit. No. A teď se o něj budeme muset křesťansky postarat. Jsme přece jenom rodina. S tím už nic nenaděláme, chlapče. A teď ti ukážu, mami, něco já. Tohle zbyde po člověku, který se na vlastní rodinu vykašlal. Jo, zlatý zub. Na ten tedy byl pyšný. Náš snubní prstýnek. On ho nevyhodil. Plyn, elektřina, reklama. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Hledáte někoho? Pana Limberskýho. Asi ještě nebude doma. Minulej týden ho odvezla záchranka. Já vím. Já jsem syn. Táta umřel. Chudák. Byl pořád sám. My jsme přišli vyklidit byt. Starý člověk dneska holt už nikoho nezajímá. Je to nahoru, první patro. Děkuji. Byl jeho vlastní, nebo ho měl v pronájmu? Vlastní. Tak teď už vím, po kom to máš. Co? Ten svůj smysl pro pořádek. Nikdy nezapomenu, když jsme se poprvé milovali, jak jsi srovnal kalhoty přes židli, aby se ti nepomačkaly puky. Si pamatuješ každou volovinu. A víte, já jsem ráda, že jsi pořádný. Všechno si zapisoval. Každý výdaj. Jeden jogurt, jeden rohlík. Jo? No, co? Pojď se. Co je? No, pojď se na tohle podívat. To by se ti mohlo líbit. Páni, to bych nedokázal. To je co? Ten musel mít trpělivost. No, ten je úžasný. Pěkná makačka. Jsem
hlavně staré mapy. Knihy o lodích. Objednal jsem pohřeb. Mhm. To kolik? 15 000. Až se to tady vyklidí, tak to můžeme pronajímat. By se hodilo spíš pro Barču. U nás už není hnutí. No, já myslím, že bude muset ještě tak rok, dva počkat, protože ten byt by nejdřív měl začít vydělávat, ne? A pak si uvidí, co? Prosím tě, mě umře táta, já nevím, co mám dělat, a ty už plánuješ. Jdi do háje. No, promiň. Já nevím, no. Mně z toho taky divně. Uvědomuješ si, co všechno se může stát? Až budeme my starý? Už ne. No, tak teda ještě starší, no. A jeden z nás třeba... Neboj, ty mě přežiješ. No, právě. Ten, co přežije, na tom bude nejhůř. Starej a sám. Volnost, zrovna když máme vedení. No, já mám nějaký rodinný problémy. Co pak? Ale pohřeb táta. Ale papče, nešťastná, upřímnou soustrast. Díky. No, ale na to si nemusíš vypisovat dovolenku, na to máš nárok placení volno. Ale já kdybych tam nebyl, tak se nic neděje. Oni to zvládli. Kolik bylo? No, já ani nevím. Hodně. Ano, všechny to musíme. Nic, omluvím tě na vedení. Díky. Edo? Ty by si vážně nešel vlastnímu tátovi na pohřeb kvůli nějaký blbý poradě? Já jsem o tobě lepší mínění. Neruším. Promiň, ale já mám moc práce. Tak jsem slyšela, co tě potkalo. Upřímnou soustrast. Jo, díky. Teď musíš být statečný, Edoušku. Dík. Ty jsi takovej hodnej. Každému ustupuješ, ale teď se musíš rvát. Já to znám, mě taky umřel táta. A bráchové mě chtěli voškubat. Zůstal po něm barák a oni si mysleli, že mě ukecají a že jim všechno nechám. Aj, zlíci. Já jsem jedináček, víš? No, ale stejně buď opatrný. A nezapomeň si zajít na místní úřad pro příspěvek na pohřeb. No, to jsi nevěděl, vej? Ne. Já ti vždycky dobře poradím, když si řekneš. A víš, Edoušku, co je na těch pohřbech nejhezčí? Když se sejde celá rodina, všichni příbuzní. A tak nějak se vzpomíná na to hezký, co život dá. Teď jsem na řadě já, milé děti. Nech toho, mami, všichni jsme na řadě. Jeden po druhým. Ale já nejdřív. Musíš se postarat, aby mi přišlo víc lidí než jim. Ani ty jeho děvky se neukázaly. Počkej, on měl ty děvky, jo? Ale ne, babička myslí, že jsou lidi nevděční, víš? No prostě děvky. Ten projev s hudbou, to bylo moc pěkný. I vidět, že to mají promyšlený. A kam dáme tu urnu? Na to je čas. V našem zájmu. Spolehněte se. Zítra vám zavolám. Ano. Naschle. Je pan Limberský. Ano. Mrva. Jak bychom byli domluveni na čtvrtou kvůli tomu dědickému řízení. Vím. Promiňte, ale něco mi do toho... Pojďte, řeknu vám to nejdůležitější po cestě. No já, když to přijdu jindy. Není třeba. Otec v závěti všechno odkázal vám. Počkejte, co všechno? Byt v osobním vlastnictví, včetně zařízení a také nějakou hotovost. Aha. Něco kolem 50 000.
Přál si, aby z té částky byl uhrazen jeho pohřeb a veškeré náklady s ním spojené. Pedant, veďte. Prosím, dobře. Z druhého manželství měl dceru. Není jeho, on si je pouze osvojil. Osvojit, počkejte, co to znamená? Že je považována za vlastní. Jako by byla jeho. A proto nemůže být vyloučena z dědického řízení. Pojďte. A to se jako budeme dělit, nebo? No, váš otec ji sice vydědil, protože se k němu, jak uvedl ona i její matka, chovali špatně. A to však nic nemění na skutečnosti, že má ze zákona nárok na čtvrtinu. Na čtvrtinu čeho? Všeho. Musím ji obeslat, prosím. A nešlo by to nějak, když ji vydědil, že... Nešlo. Podívejte se, pane Limberský, můžu vám poradit jedinou věc. Zavolejte jí a domluvte se. Jakmile se to bude řešit soudní cestou, všechno se vám prodraží a nebude to mít konce. Vězte mi, prosím. Naschle. Benešová za svobodna Limberská. Moje takzvaná nevlastní sestra. Víte, jak se jmenovala, než si ji táta osvojil? Kašpárková. Tak neříkejte, že soudíte člověka podle jména. No ne, tak to vždycky začíná. Nejdřív si ženská přisvojí vaše jméno a potom vás připraví o ten zbytek. O všechno. Proč jste vůči ní tak zaujatý? Prosím vás, kdo by nebyl v mý situaci? To totiž není normální ženská, to je přírodní úkaz. Kulovej blesk. Prosím tě, dojdi pro kafe, došlo. A jde Dášo. Dášo! Myslím tě, nepřeháníš to trošku? Co? Myslímhle, aby to nevypadalo, že ji nadbíháme. Prosím tě, náhodou, já jsem docela zvědavá, co je to zač. Naštěstí je to ženská, s tou se určitě líp domluvíme, než s nějakým chlapem. Dášo! No co je? No, prosím tě, zajdi pro kafe a pro červený víno, jo? To by měla jít spíš Barče, ne? Mě alkohol neprodají. A kde Barča? No, nevím, asi randí. Tak budeš muset sám. Prosím. No, ano, čekáme na vás. No, to je škoda. No, dobře, tak já přijdu. Naschledanou. Co je? To byla ona. Nemůže přijít. Čeká na mě u Bohouše. U jakého Bohouše? To je ta hospoda naproti parku. Veškerá snaha marná. Kluci, tak to je on. Můj brácha. Eda. Vlastní. Luděk. Luděk. To je Olouš, můj pes. Várny.
Já jsem Barry. Já jsem Eda. Ve místo, chlape. Jeď dolů. Jeď. Moc nechci, no. Tak popojedeme, ne? Tak na to vaše shledání. Dejte nám to ještě jednou dokola, jo? To je mi fakt líto. Co se stalo s tátou? Kdy má pohřeb? Už měl. Předevčírem. Cože? Tak to, že jste ji nepozvali? Vždyť je to jeho dcera přece, ne? No, ale já jsem vůbec nevěděl, že nějakou dceru má. Mě to řekli teprve u notáře. No. Kde je pohřbený? Ještě nikde. Byl teprve ten obřad v krematoriu. Vy jste ho nechali spálit, jo? To je tak v koncentráku. Fuj, musí. Tata si přál být pohřbený do země. Celý. Lidsky normálně. Aby tam byl farář, muzika, všechno, ty. Hlavně muzika. No jo. Když už je spálený, tak se s tím nedá nic dělat. To je hold život. Tak popojedem, berte. Ale muziku měl. Wagnera. Tak aspoň ten Wagner, že mu tam zaspívá. Čau, tato. Jdeme k nám, já vás zvu, jo? Nemůžu. Nemůžu, nemůžu. Pojď, Olaus, jde. Vždyť je to tady hlavně. Nemůžu. Nemůžu. Pojď. Vy se na ní vykašlete. Jo, pojďte za mnou. Nasledujte mě. Pozor. Ahoj. Automobily. Vaše. Pojď se mnou, pojď ke mně, pojď. Neberme snídaně. Ne, já tě nemu teď. Já ti to pomůžu. On mi bere snídaně. A proč se můj táta rozestojí mámu? No to je výborné. No proč? Proč tvojího? Ty jsi se nikdy nerozvádl. Ne, ty. Co? Já jsem v rozvodovém řízení. Jo. Potřebuji každou korunu. Nemám kde bydlet. No. Bydlí u mě? No, teda prozatím. Ale až dostaneš to dědictví, tak to ti moc pomůže. No to doufám teda. No, to by mělo být nejmín 300 litrů. Sklapni várnu. Pardon, že se pletu do debaty. Ale já jsem si myslel, že bych chtěl 100 000 teď a potom 100 000 ve splátkách. Málo. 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 Ne. Ale. Ten kvartír, chlapečko. Co mi to děláte? Ten kvartír. No. To je víc jak milion. A ty o něm víš? Víme všechno. Všechno si volídáme, kamaráde. Pozor. Hele. Co dělá? Američan. Z Vysočka. Milion. Jo, milion. Žebrák nebo milion. Ale je veselý. Bude ráda, panička, bude ráda. To byl mokrý hadr mezi dveřma. Ale neboj si, nechci to na mě. No, nazdar. Zdar. Dobrý večer. Nazdar, Ilonko. Tak tohle je Anička, jo? Ta naše, ta osvojená. Vaše Anička. Tohle je Barney, to je její kamoš. Barney! Ale to jsou fajnový lidi teda. Jo. Tak to volíš, pojďte dál, jo? Tak vůbec se nezoumejte. Počkej se, nebojte. Tak běž. Běž. Tady takový trošku. Tady to voní žrádla. Můžeš tak. To je super bejvák, tohleto.
No. To je pro vás. Klidně si zapalte. Je to výborný. Marně, to je popelníček. Fuj, ty prase. Tak už jste se nějak domluvili? No jasně. Edo. Edo. Co? Dohodli jste se už nějak? Chce 300 tisíc. No ale pozor, to nejmíň. Ale to kde bychom je vzali? To prodá bejváku zázovina. Jo. Já se ženou kupce, jo. No jasně, Bárny se ženou kupce. Tak. Ale my ho chceme pro dceru. No já mám taky dceru. My máme tři. Ty vole. Mami vyčetla, že jsme tátu nepohřbili do země, protože si to přál. No, to bylo jeho přání. Jo, celoživotní. Do hlíny. A my chceš rozvlečet, Bárny. A když jste tátu viděla naposled? Co jako? Jako, kolik vám bylo? Hele, já měla tátu hodně ráda, on měl rád mě. A to tady jde, že jo? Že vás nezmínil v té závěti. No tak, já myslím, že půjdeme spát. No jo, no, jděte, no. Ne, jasně, já se nevšimu. No, my se vyspíme tady, žádný povlíkání, to je v klidu. Jsou skladná. Tomu vážeň srdci hádá, tomu není. Nám taky není. Proč jsi sem přitáhl, prosím tě? Ty jsi mi nabídla nocleh, ne? Jestli chceš, tak já vyhodím. Prosím. Se musíme domluvit po dobrým. Jo. Ježiši Kriste, musí tak řvat. Ne, ale já vyhodím. Ale prosím, ne, já je vyhodím. Počkej, nech toho. A vidíš, no. Už jsou potichu. Hele, mašinka, koří se jí z komínka. Jsou veselí. Oproti nám. Nabídl jsem jí 200 tisíc, ona chce 300. A zítra 400. Když ní budete smlouvat, ničeho nedosáhnete. Něco vám řeknu. Takový typ lidí, jako je ona, velice zajistí, když před ně položíte na stůl hotovost. Peníze, které může mít dnes, jsou pro ně důležitější než nějaké smlouvání. Abych tu hotovost musel mít. A tak si někde půjčte. Ale předáte je až tady, přede mnou a proti podpisu. Pak už na vás nebude tlačit a můžeme to uzavřít. Proberu to s manželkou. Žijte se do situace, pane Limberský. Cítí šanci a snaží se z toho vyždímat maximum. Tak hodně štěstí. A nestrácíte naději. Naschle. Kdy vás vykradli? Zaplať vám ujištěné. To jste výjimka. Dneska si lidi nechávají dělat bezpečnostní dveře a žiži je vykradou. Budete chtít i polstrování? Kolik by to stálo? No, to je na takových dveřích to nejlevnější. Na tom neušetříte. Ale vložka vás přijde na 2000. Pojďte mi to podepsat. Ježišmarja, to dřív stály celý dveře. No, to bylo za husáka, pane. Tady. Ahoj, tati. Oh.
Děkuji. Můžu s tobou mluvit? No, děje se něco? Jo, děje. Tak, pojď. Ahoj. Holky, nechte nás o samotě, jo? Zase žaluješ Honzačku. No, zavři. Úplně. Tak co, nějaký průšvih? Ale ne. Já jsem chtěla jenom... Já už tady s nima fakticky nemůžu bejt. Nedá se tady hnout, tati. A já potřebuju klid, jinak ty zkoušky neudělám. To ťudo. Nech mi ten byt po dědovi. Prosím. Barunko, ty víš, že na tebe myslím. Hm? Ten byt samozřejmě dostaneš, ale ne hned. Musíš mi trošičku trpělivost. Ty mám až moc, tati. Podívej, my jsme si s mámou říkali, že si budeme muset vzít půjčku. A tu povedenou tetičku prostě vyplatit, rozumíš? A ten byt po dědovi budeme muset na nějaký čas pronajmout, aby z toho aspoň trošku něco bylo. Chápeš? Nechápu. Ježišmarja! Co se stalo, mami? Náhrdelník po mámě, pryč. A nedala za někam? Kdo by bral tvoje věci? No kdo asi? Že se tak blbě ptáš, prosím tě. Hrabali se v tom, podívej se, to poznám. Taky medailonek zmizel, no. Všecko, co mělo nějakou cenu, odnesli. To se mi nezdá, to by si nedovolili. Už je ti jasný, proč tak rychle vypadli, jo? Ještě jsme spali, to je pro dobrotu na žebrotu. Tetička nám něco ukradla. Ale ne, to se vysvětlí. A ten pán, to byl náš strejda? Ale ne, prosím tě, jenom nějaký známý. Vzal nám z lednice salám, celou štangli a hned ho žral. No, tak měl asi hlad, no. A neříká se žral. Neznáme. Co, Brásko? To je místo, ne? Děkuju, nechci. Co? Jseš nějaký nasranej, ne? Slej, panáka, bude ti hej. Ne, děkuju, mě stačí, že vás vidí. Jste zloději. Cože? Jste zloději, vy dva. Když nevrátíte to, co jste vzali, tak to manželka nahlásí policajtu. Kurva, co to ten chlap po nás chce? Náhrdelník, medailonek, prsten. Zloděj. Hele, Neko! Neko! To vás přijde, draho. Vypadni! Ser na něj! Musíš být za každou cenu, Vlado. Koledoval si o to sám, Ksindo. Je to můj brácha, vol. Ty ani nevíš, či jsi, ty. Čubičku, je malá. To bylo pošetilé, že jste ji nechali přespat ve svém bytě. My jsme se ženou snažili. Chtěli jsme se s nimi rozumně dohodnout, ale... Myslím, že v tomhle případě by bylo rozumné vypořádání dědictví soudní cestou. Bylo by to možná nákladnější, ale měli byste od nich pokoj. Asi jsem udělal chybu, pane doktore, s tím dědictvím. Chtěl jsem z něho co nejvíc. Myslel jsem si, že bude vděčná za to, co jí dám. Poslyšte, vy a vaše sestra. Prosím, žádná sestra, ano. Dobře, dobře. To není důležité. Chci se vás zeptat na něco jiného. Na co? Na váš vztah k ní. Byly chvíle, kdy jsem ji i obdivoval. Obdivovat cizí ženu? Pod tím si lze představit mnoho věcí. Celý život jsem se za něčím pachtil. Pořád jsem měl z něčeho strach. Najednou jsem potkal člověka,
ženskou, která dokázala žít naplno. Protože neměla co ztratit. Na rozdíl od vás. Dále. Edíku. Ne, nic nepotřebuju. Ale já ti vedu návštěvu. Prosím. Co tady děláš? Čau. Eliško, díky. Přišla jsem se omluvit. Promiň, Edo. Za tohle fakt nemůžu. Vzal to Barney, toho hladu, vůbec jsem o tom nevěděla, promiň. Přísahám. No to bude Ilona moc ráda, že se to našlo. To je prýma, no. Co se ti stalo? Co? Co se ti stalo? Jo, co? No nic, to je normální. Trošku jsme se s Barnem pokecali, no. On to taky schytal, má na kopnutý koule. Nemáš sirky? Ježišmarja, to je výborný. Jak jsi mě našla? To by se mi do kapsy nevešlo, viď? Našla, no. Co nějaká práce. By se tady nenašla? No, to bych se musel zeptat. Tady se spíš propouští. Co vlastně umíš? Všechno. Fakt, naučím se všechno, co bude potřeba. Jsem na tom teď trochu mizerně, víš. I Andrejka. On se strašně snažím, aby mi ji vrátili. Andrejka? Moje holčička, víš. Je v děcáku, já jsem čistě nechtěla utrhovat. Ona je teď v pubertě a Barney furt chlastá hovado, se ho chci zbavit. Já myslel, že se rozvádíš. No, to taky, no. Prosím tě, já mám jednání, buďte ve. Jasně, jasně, máš práci. Edo, prosím tě, nemohl bys mi pronajmout ten byt. Na pár měsíců, než si něco najdu. Já tam budu úplně sama, přísahám, budu tam jako myška. Rozumíš, kdybych měla práci, kdybych měla dobrý byt, tak oni by mě Andrejku vrátili, víš. Musíme to řešit zrovna tady a teď. No, já tě zdržuju, rodit mě se. Promiň mi to. Ale neproděláš na tom fakt, já ti normálně zaplatím zálohu, abys měl jistotu. Já to sám prostě takhle nemůžu dořadit. No, no, jasně, jasně. Musíš to doma probrat, že jo? To je logický. No, tak. Ale pomůžeš mi, viď? Běž už. Tak jo. Ahoj. Ahoj, a děkuji. Promiň, že jsem tě zdržela. Edo? Tohle nebyla pracovní návštěva, viď? Co bude se tu cizí lidi? To je sestra. Sestra? To se nevím, že máš sestru. No já taky ne. Přišla jsem a já jí nezval. O svoje nápoje jako nevlastní? Ale vlastní, nevlastní, já jí mám plný zuby. Má problémy, shání práci, ale proč si potravuje zrovna mě? Ne. Vypadá velmi smutně. No. Máš rád smutný ženský, Edo? Já ne. Tady v expedici se uvolnilo místo po Makáčkovi. Počkej, to myslíš vážně? Ty bys jí chali zaměstnat? No proč ne? Ale... Je to tvoje rodina. Edo, co ty jsi za člověka? Je to hotový. Můžete si to vyzkoušet. Děkuji. Promiňte, hledám pana Limberského. To jsem já, dobrý den. Dobrý den. Bradáčová reality, mluvili jsme spolu po telefonu. No jasně, těší mě. Běžte dál, já jsem hned u vás. Pane Limberský, že vás vidím. Dobrý den. Včera se tady pometala nějaká ženská. Ptala se po vás. Vypadala divně. To děláte dobře s těma dveřma. Díky, jste moc hodná. Pojďte mi to podepsat. Od kdy to chcete pronajímat? No, co nejdřív. Někoho bych pro vás měla, ale hrozně na to spěchá. Kdy to může vidět?
No tak kdyby mu to nevadilo, že je to v tomhle stavu, tak třeba zítra. Ahoj, mami. Co to máš? To je po tátovi. Můžu si to tady nechat? Tohle dělal táta? Jo, ten měl trpělivost, viď? No tak trpělivost nikdy táta neměl. To je, spíš začal být senilní. Proč to nenecháš u něj? Ale chci ten byt pronajmout, víš. Nechal jsem tam dělat nový dveře. Bezpečnostní kvůli zlodějům. Samý výdaje. Jo, takže ty chceš půjčit, viď? Tak to ti, chlapče, nepomůžu. Co jsem měla, to jsem dala Janičce. Cože? Ona tady byla? A co chtěla? Moc pěkně jsme si popovídali. No, vždyť je to vlastně jako moje dcera. Mami, ona není tvoje dcera. Proč důvěřuješ cizím lidem? Jana není cizí. Potřebovala pomoc. Je křesťanka jako my a je věřící. No, to ti napovídala. Na co ty prachy potřebuje? To se budeš divit. Na pomník. Na pomník. Tátovi. To děvče má duši. Je citlivá a tátu měla ráda. Takže Janička nám buduje rodinnou hrobku. No, to je výborný. To je výborný. Ano. Neruším? Já, to jsi ty. Pojď dále, Liško, pojď. Nedáš si kafe? Jo, ty máš. Posedni si. Jsme se nějak dlouho neviděli, viď? Co se děje? Vždycky mě odbydeš a najednou... Ale tak, ne, to víš, tak doba se mění. No. My se měníme. Jestli pak víš, Edo, jak dlouho už jsme kolegové? Ne. Skoro 10 let. 10 let? No to je doba. Jmenuji se Miluška, ne Eliška. Ježiš, promiň, ne, Miluško, já jsem úplnej vůl. Já jsem vůl. Nejsi. Nejsem. Nejsi, prostě ti na mě nezáleží. Ale ne, přiznej to, si ne, to. Ne, to neříkej. To. Nedáš si ke kafíčku? Ty něco potřebuješ, veď? Takhle. Šéf chce zaměstnat. Šéf chce zaměstnat moji sestru. Víš, to je ta ženská, co vlastně není moje sestra. Viděla jsi ji, ne? Jo. Já si myslím, že bys mu to měla rozmluvit. Na tebe on dá. A proč? Já si myslím, že by to nedělalo dobrotu, kdyby tady byla, víš. Ale nevyzpytatelná. Já jsem kvůli ní musel v bytě po tátovi nechat udělat nový dveře. Bezpečnostní, aby mi tam nevlezla, víš. To si nedovedeš představit, kolik to stálo. Splatnost do konce měsíce. 20 000, víc nemůžu. Ty jsi zlatá. Ale chci za to vlídný zacházení. Jsi moc hodná, když Miluši, promiň. Co je? Ona se ti líbí, veď? Líbí se ti. Kdyby člověk nevěřil, co tady měl krámu. Kam vzdal všechny ty lodě? Urve se mě k mámě. No počkej, co s touhle? Tuhle tady nech jako dekoraci, aby to tady nevypadalo tak smutně. Ale už jsou tady. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dál. Dobrý den. Zdouvejte se, tady je hrozný bilet. To je moje vždy. Děkuji. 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 Můžu? Ano, prosím. Děkuji.
Takže 10 tisíc? 10 tisíc, bez poplatků. To je, myslím, slušná nabídka. Slušná, velice, velice slušná. Je to, víte, já si nemůžu moc vyskakovat po rozvodu. Můžu se podívat do koupelny? Jistě, první dveře vlevo. Co tady děláš? Vy jste pozvali dalšího zájemce? Ne, my s nikým nejednáme, necháváme to jenom na vás. Slíbil jsi, že mi ho pronajmeš. Že se domluvíme. Je to pravda? Ale nic jsem jí neslíbil, to je nějaký nedorozumění. Slíbil. Tak, až si to vyřešíte, zavolejte. Zbohem. Naschle. Můžu dál? Byla jako pijavice. Pak byla rychlá, víte, najednou byla všude. Já jsem měl pocit, že si umanula mě zničit. A nebyl to jenom váš umanutý pocit? No, možná, že jo. Něco mě na ní pořád přitahovalo. Co přitahovalo jí k vám, o tom jste asi moc nepřemýšlel, víte? No tak já vím, jak vypadám, pane doktore. Ženský na mě moc neletí. Kromě Milušky. Flirtovala s vámi? Nemáte trošku vody? Ano, dostanete to podle objednávky, jak jsme se domluvili. Mm-hmm. Naschle. Pane bože, co tady děláš? To víš, kamaráde. Já nemám mobila. Musím ti to říct osobně. Před hodinou ji odvezli. Spáchala sebevraždu. No, přečti si to. Chtěl by se mě zbavit, ale neví, jak, nechce mi dát ani to, co jsem zdědila po tátovi, na co mám nárok, ale to je nesmysl. Dopis na rozloučenou je pro tebe nesmysl? Udělala to kvůli tobě. Choval ses k ní jako hovado. Ale přestaň mě obviňovat, za tohle já nemůžu. Pardon, já jdu jenom kolem. Nepotřebuješ něco, Jediku? Potřebuje, madam. Přebalit. Jseš pěkná svině. Rozhodla jsem se odejít z tohohle světa, protože už nevím, jak dál. Všem jsem jenom na obtíž. Nebo pro smích. Když jsem poznala Edu, měla jsem pocit, že se v mém životě konečně něco změní. Myslela jsem si, že jsem našla člověka, kterýmu můžu věřit a který mi pomůže. Není to pravda. On mě zradil, jsem pro něj ubohá ženská, za kterou se stydí a která mu jenom překáží. Já jdu za Janou Benešovou. A vy jste z rodiny? No, vlastně ano, bratr. Tak běžte, ale jenom na chvíli, ano? Děkuji. Janičko, prosím tě, jak jsi to mohla udělat? Jsem kráva. Zbytečná. Nikdo mi nepomůže, všechno je na hovno. To není pravda, to neříkej. Udělali ze mě magora. Chtěj mě šoupnout do zvokárny. To mě fakt zabije tohle. Pomůžeš mi. Já bych rád, ale nevím jak. Na revers. Zručíš se za mě. Prosím. Pomůžeš mi, vejď. Prosím. To bych snad mohl. Thank you.
šikovná holka, nejsi si rád. Jsem hrozně rád. Ne. Hlavně, že je spokojená. Plat má slušný, takže svý dostaneš. Počkej, jak svý? No za ten pronajatý kvartír. Ona ti vykecele. Hele, Edo, nic mi do toho není, ale brát za tohle peníze od sestry je dost trapný, nemyslíš? Krásný. Jo. Díky. Jedeš domů? Ne, ještě ne. Že mě někam hodíš? Ne, já vážně nemůžu, já mám jiný program, víš? Dneska jsou návštěvy, víš? V děcáku. Na co já s tím? Chtěla jsem ti představit Andrejku. Ne, já fakt nemůžu, nezlob se. To se zblázní radosti, až zjistí, že má strejdu. Je to daleko? Ne, tady kousek, za rohem. Cesták ti zaplatím. Jsi zlatý. Taky všude vykládat, co je mezi náma. S tím bytem a tak, že ti ho pronajímám. Jsem krála. Prokecla jsem se. Promiň. A potom vypadám jako hajzel. To chceš? Ale... jsi jediný člověk, který mi v životě fakt pomohl. Fakt. Díky tobě nemusím spát pod mostem. Mám skvělou práci. Kdyby jsi věděl, jak jsem ti vděčná. Jsi nejlepší brácha mýho života. Jiný ani nemáš. Nebo jo? To je on. Strážnej anděl. Strejda Eda. Jejda, strejda. Říkej mi radši Edo. Andre. Tak co? Kam půjdem? Nechcete být radši sami. Ne, my chceme být s tebou. S tebou. Koukáte, co? No, co máte? Ne, stříbrnejší. Nebuď prodán, pochvál mě. Nádhera. To je co? Umí senzace. Fakt. Já teď vám něco ukážu, babi. Ty nevyváženej, viď? A teď se připravte. Tak, jo, pozor! Máte strach? To je co? Jo. Co se ti stalo? Co je, neblbni?
A je po náletu. A má po prdeli chlapeček. To je mi fakt líto. No, to nic není. Kdo ti to spraví? No já. Jenomže vám spíš připadám jako pošuklý. Vůbec ne. Jsi skvělý. Co je, mamčo? Co je, co se stalo? Nic. Jsem kráva. A proč jako? Tak, jenom mě. Jenom mě napadlo, jaký by to mohlo být. Kdyby jsme byli takhle spolu. Všichni tři. No nic, jsem kráva, no. Tak pojedem. Jseš dobrý. Co když budu těhotná? Ježišmarja, to teď budu muset žrát jogurty, víc. Ne. Vadí ti to? Proč pořád tolik hulíš? Jak mám poznat, že dejchám? Mám tě ráda. Byl jsi někdy Iloně nevěrnej? Nebyl, viď? Vážím si. Já taky. Je to skvělá ženská. Ty máš vůbec štěstí na skvělý ženský, viď? Jsem naivní jako puberťák. Myslel jsem si, že mě miluje. Fakt jsem tomu věřil. Víte, tyhle typy mají mimořádně vyvinutý smysl pro empatii. Vciťování se do druhého. Odhad, co ten druhý udělá, jak asi zareaguje. Ano, ano, to ona uměla. To byl opravdu psycholog. Pardon.
Předpokládám, že ten její pokus o sebevraždu byl demonstrativní. Co já vím? Tyhle věci tenkrát šly mimo mě. Tři dny už nepřišla do práce. Jak si to vůbec představuje? Já ji nehlídám. Dostane padáka, jestli se to bude opakovat. No, dobře, já ji domluvím, nebo já nevím. Jak to, že vůbec nevíš, co s ní je? No, nevídáme se, pokud to není nezbytně nutné. Edo, já ti fakt nerozumím. Máš ty vůbec nějaký přátelé? O nikoho se nezajímáš, na všechny kašleš, hlavně, že tobě je hej. Co? Tak si vem židli a sedni si tam. Dostal jsem kvůli tobě pěkně vynadáno. Od maminky. Od šéfa. Chodíš do práce, nic mu neřekneš. Kde jsi byla včera v noci? Ty zpovídáš jak nějaký žárlivý manžel, člověče. Hele, přestaň o mě pečovat, tatínku, jasně. Takhle se mnou nemluv. Máme přece k sobě nějaký povinnosti, ne? Nějakou zodpovědnost. Kurva, co to meleš? Myslím, že ty se do toho neplatil. Hele. Jeno, pojď domů. Vykašli se na ty bulhany. Co z nich máš? Janí. Janičko. Řekla, ať zajdou za učitelkou, všechno jí vysvětlej, ne? Tak já myslím, že je rozhodně lepší říct pravdu, než něco tutlat. Co? Co si o tom myslíš? Posloucháš mě vůbec? Jo. Hledáš něco? Ne, nic. Ty někam jdeš? Neboj, nikam.
Zapomněl jsi trenky, vole. A hopla. Taky bys tady mohla občas vidět. Aby tě nejeblo, teďko. Slíbila jsi, že tady budeš sama. Nejsem. Chlapi, padáme, tady kontrola. Byl tady Barney. Fakt. No, přišel jsi asi pro to, co potřeboval. Proč mi to děláš? Šmíruji, s kým tady jsem. Fotřicko nám žádný. Tenhle byt je pro Báru, ty jsi tady v podnájmu. No tak to zapij. Tak co teda chceš, kurva? Tep. Fát? No tak pojď, chytej. Mám je větší než Ilona. Ona není taková. Kurva, viď. No, to víš, když vypadá, jak vypadá. Otíraj se o ní, prosím tě. Co jinýho jí zbývá? Neotíraj se o ní. Promiň. O tebe můžu, viď? Lásko. Barney mě krásně rozparáděl. Nechceš mě dodělat? Já bych pro tebe udělal všecko. Fakt? Vážně. Všecko. Tak se rozbáhaj. Ty bys jí chtěla. Život s takovým čuramidánem, to by bylo terno. Když se necháš takhle ponižovat. Protože tě mám rád. Víš, že půjdeš do lochu? Já, proč? O čem mluvíš? Budeš bručet, kamaráde, z Černáš. Co blází? Je chrám. A, pro větráme tatičku. Ne, to ne. Víš, kolik to dalo práce? Víš, celý dny jsem zírala na jeho debilní záda, jak jsem na tím hrbala. Kokot. Máma chlastala, takže měl fašek dost. Neházej to dolů. Chceš někoho zabít? Jo, sebe. Stáhni na ně a skočím. Drž ho mu to nebele. Nech to. Všem to řeknu, aby jsi věděl. Všem to řeknu, i tvým dětskám to řeknu, co jsi udělal. O čem to mluvíš? Že jsi zneužíval mě. On může být každému prdel, ale že jsi zneužíval moji holčičku, to si teda odsereš, víš? Co to bláboli, co si to vymýšlíš? Sprznit malý děti, ty, to je hnus. Andrejka tě usvědčí. Dostaneš do živočí. Co to bláboli? Jsi stejný uchylák jako tvůj fater. Přihlásíte u vás. Naschledanou. Naschledanou. Nemáš cigára? Trafika je u brány. Nikomu neřekla, jak se to stalo. Bylo to jenom mezi náma. A z její strany to nebylo nějaké vstřícné gesto, spíš výměnný obchod. Za to, že bude mlčet, jsem ji nechal být. Starám se o ní, jako by byla vlastní. Chvilku jste ji nenáviděl, pak zase miloval. Provokovala mě. Vzrušovala mě. I ta její zprostota mě vzrušovala, víte. Vidíte, teď se k tomu přiznávám. Ale někdy předtím, než jsem ji poznal,
bych to neudělal. Co je? Je ti něco? Můžu za to já. Za co? Za to její zmrzačení. Já to udělal. A jak to, prosím tě? Teď byla opilá, sama to říkala. Strčil jsem do ní. Umyslně. Nadávala mi. Provokovala mě. Vyhrožovala, urážila. To se nedalo vydržet. Ujeli mi nervy. Edo. Díku. Zapomeň na to. Netrap se tím. Ilonko, já jsem byl do ní zamilovaný. Já už to nechci slyšet, co mezi váma bylo. Zkrátka jste se spolu vyspali akorát. Znát. To nebylo jenom kvůli tomu. Já jsem chtěl od tebe odejít. Promiň. Možná by bylo fakt lepší, kdyby se zabila. Já vím, že je to krutý, když to říkám. Vůbec to není krutý. Vůbec to není krutý, Janko. Hotovo. Hotovo. Rybárny. Je to prase. Dělal si se mnou, co chtěla. A jak se sem dostal? Jsi mu dala klíče? To tady mám věčně dřepět sama. A dělat si to sama. Ty děvku jedna mrzácka! Sám seš mrzák. Barney to nebyl. Vymyslela jsem si to. Vymyslela? Jo. Chtěla jsem tě vidět, jak žárlíš, hlupáčku. Víš, z čeho mám největší radost, Edulko? Že už se mě žádný idiot nezeptá, proč nechodím do práce. Nikdy. Kurva, to je těžký člověk. Teď by tady mohli mít bezbariérový vstup, ne, do prdele. Pošlem stížnost, ne, do Bruselu.
Tak čau. Ahoj. Počkej. Zase. Kucí? Nechcete jít ještě chvilku k nám? Máme tam krabicový víno. A cigára. Někdy příště. Mějte se. Ty ani nepotřebuješ dneska taxika, co? Máš svýho drožkáře? Ty vole. Edo, chtěl jsem ti říct, že si vážně cením toho, že se o ní staráš. Jseš charakter. Tak čau. Lůžku. Olí. Já myslím, že existuje dost způsobů, jak vám pomoct, pane Lidlický. Jsou ústavy, kde se o ní postarají. Promiňte, já už budu muset jít, ona na mě čeká. Hlavně nedovolte, aby vám zůstala viset na krku. Ano. To vás zničí. No, já to promyslím. Nikdo vám nebude vyčítat, když ji svěříte do cizí péče. No. Omlouvám se za ten nepořádek, to víte, stěhování. Až přijdete příště, tak bude všechno uklizeno. Myslíte, že bych měl? Já myslím, že byste měl. Hodí se vám to ve středu? Pět? Naschledanou. Naschledanou. Chceš jít spát? Jedině s tebou. Pojď sem. Nech to. Zůstaň tu. Nemůžu. Prosím. Musím jít domů. Prosím. Čekaj na mě. Prosím, prosím. Nech to. Neřvi. Něco si udělám. Stejně mě chci šoupnout do ústavu, já tě znám, ty čuramená, ne? To mě radši záp. Třeba se tě to na podruhý podaří. Prosím tě, nežvaň hlouposti. Víš, že tě nikdy neopustím. To bys mě musel mít aspoň trošičku rád. Máš mě rád. Tak mi to dokáž. Už stejně. Dokazuju ti to jinak. To jsem já. Jo, ještě jsem u ní. Asi tu dneska přespím. Jo. Vyřídím. Dobrou. Pozdravuje tě Ilona.